Tereza Karndlová je mladá zpěvačka, která má moc dobře rozjetou kariéru. Její klipy patří k těm nejlepším u nás. Tentokrát natáčela ve vietnamské tržnici. Video bude k písničce Tepe srdce mý. Tak Terko, ukaž, jak ti tepe. Jak jsme u Terezy Karndlové zvyklí, má vždy dokonalé sexy outfity, zajímavé místo a speciální účes. Třeba tohle afro trvalo udělat několik hodin. A samozřejmě ani tentokrát nechyběl nějaký ten hezounek po boku zpěvačky. Rendo, dávej si pozor. Renda si celý ten klip vymyslí vždycky, takže on jako nemůže ani žádlit. A myslím, že tohle u nás nehrozí, máme tyhle věci naprosto vyjasněny a tohle je čistě moje role. Tereza má svůj stálý tým, se kterým spolupracuje. Písničky píše tradičně její Renda, štáb přijede až ze Slovenska a aby těch chlapů nebylo málo, producenti jsou taky hezcí kluci. To už je taková tradice a dneska je super, že jsou tady i kluci, kteří dělali producentsky písničku. Honza, Martin, Dan, takže jsou tady dneska všichni, že mě přišli tak nějak jako podpořit a jsem ráda, že jsou tady, že si to užijem. Zpěvačka si ve svém novém klipu zahrála i na DJku a na večerní house party s 60 tanečníky se to pořádně rozjelo. Tohle je vysloveně taková pozitivní letní věc, takže jsme chtěli i ten klip udělat tak jako letně, hezky, sluníčko. A je to vlastně o dvou lidech, který cestují po celém světě, pořádají house party a vedou a žijou takový pohodový život. Nevíme jak vy, ale my se na nový klip už moc těšíme. Lenka Špilarová, Prima FTV. To je život, co?